Petr Kopčil uvádí dokumentární film Regionální sněm Luhačovice 2012. Luhačovice. Největší moravské lázně mají své kouzlo i v lednu. Možná proto, že se s turisty neperete ve frontě o lahodné lázeňské oplatky nebo s pacienty o nadmíru léčivou vodu z pramenů. My jsme však v sobotu 21. ledna 2012 do Luhačovic vyrazili ze zcela jiných důvodů. Pojďte se v tomto krátkém filmu podívat zpět na konferenci nejlepších kandidátů pro volbu lídra do voleb do krajského zastupitelstva, které budou letos na podzim. Luhačovický sněm v počtu 75 zúčastněných měl možnost vybírat ze 45 kandidátů. Z toho bylo celkem 25 zcela nových tváří. Starostů a místostarostů pak 21. Ale než vám prozradím, jak to celé dopadlo, pojďme položit zásadní otázku. Jak podle vás vypadá ideální kandidát na lídra ODS ve Zlínském kraji? Tak kandidát by měl být výborný lídr, protože samozřejmě kandidátka do krajských voleb je o týmové práci. Měl by to být člověk, který je místně zakořeněn a má do značné míry za sebou nějakou práci, je čitelný. Z našeho pohledu pochopitelně ODS by to měl být konzervativní člověk s vyrovnanou minulostí, přítomností a pochopitelně vizi do budoucnosti. Měl by být schopen zdůvodnit a nějakým způsobem navrhnout své vlastní kroky. A myslím si, že by to měl být člověk, který mě postrádá určité charisma a určitým způsobem dokáže oslovit nejen své spolustraníky, ale i potenciální voliče. Ideální kandidát za naši stranu by určitě měl být takový, aby dokázal přijít mezi obyčejné lidi a ti měli důvod se s ním nejenom bavit, ale přátelsky se také vyměnit názory. No a ti, kteří nechtějí přátelsky si vyměnit názory, no tak samozřejmě potřebuje, aby takový kandidát neutekl hned při prvním negativním názoru, ale aby si s nimi dokázal skutečně vysvětlit věci, které často v novinách nebo v jiných sdělovacích prostředcích i na plakátech a webových stránkách vyzní odlišně. Já myslím, že kandidát současně musí jenom dobře vypadat, ale měl by také dokázat se bavit přirozenou formou jako každý z nás. Buď navštěvovat nějakou dobrou muziku, nebo sportovat, nebo mít takové koníčky, které ho přiblíží ještě více lidem. No já se domnívám, že Zlínská ODS a ve Zlínském kraji obecně takové lidi máme a proto si vůbec nelámu hlavu tím, že bychom nějak mohli ve volbách dopadnout hůře než skvěle. Tak já se přiznám, že já jako ideálního lídra strany ODS vidím u nás zrovna pana Libora Lukáše, protože je to člověk velmi čestný, zásadový, stojí si za svými názory, je na něho spolehnutý a na druhé straně taky lidský. Když člověk za ním přijde, má nějaký problém, vždycky ho vyslechne a řekne svůj názor, takže bych neměnila jako v tomto případě nějak lídra někoho jiného. Já to řeknu úplně velice jednoduše, Libor Lukáš za Zlínský kraj. To je ideální kandidát, protože je pružný, rychlý, operativní, když to seberu, je lidský, dokáže ten problém dokáže vyřešit rychle, operativně a je to přínosem pro Zlínský kraj. A když porovnám současné vedení a minulé vedení, tak to je jedno. Prostě jednoduché. Jak podle vás vypadá ideální kandidát na lídra ODS ve Zlínském kraji? Ideální kandidát na lídra? Podle mě je to těžká otázka. Je vždy pohled nebo úhel pohledu, z jaké strany se dívám, buď z hlediska volebního úspěchu, pak je to skoro v každém volebním období jiný typ člověka, který vystihne, bych řekl, poptávku společenskou po určité, bych řekl, poptávce nebo po určitém zájmu, tak jak to bylo v posledních volbách, kdy každá nová tvář vyvolila, jako byla potřeba směna pro změnu, ani nešlo o to, jestli ten člověk za sebou něco má, ale hlavně, že nový není politikou nějakým způsobem spojen s historií a podobně. Nicméně pro, bych řekl, budoucnost každé politické strany, ale i této země bych řekl, že tento kandidát by měl mít souhrn vlastností, který v podstatě na jedné straně má za sebou jasnou historii, jasné kroky. V podstatě je to soubor několika věcí, které bych řekl, ke každé osobnosti patří. Je to určitá morální úroveň toho člověka, v podstatě věc,
kdy tento člověk v podstatě je pracovitý, má něco za sebou v politice, v vlastním životě, je vzorem pro lidi, které kolem sebe má, můžou mu věřit. A samozřejmě na tu funkci má dozrál a je připraven zvládat každodenní problémy, které pozici v podstatě ve veřejném životě přinášejí. Ty nejsou jednoduché. Já jsem samozřejmě mnoho toho, na co se ptáte, měl tady připravené v tom kandidátském projevu a ve zprávě předsedy. Samozřejmě nabízím pracovitost, nabízím zkušenost. Doba je docela těžká, doba je zlá. Samozřejmě lidi budou hledat z jedné strany naději, ale z druhé strany stabilitu. Tak Občanská demokratická strana má ve svém lůnu prostě obrovský potenciál, mnoho zkušených lidí, kteří prošli všemi těmi různými komunálními funkcemi, ale taky mnoho lidí, kteří zaměstnávají své spoluobčany. Takže to je naše velká revíza a myslím si, že ti, kteří dneska budou zvoleni, jsou vlastně takovou výkladní skříní personální občanských demokratů a já doufám, že naše zkušenost, stabilita, profesionalita, ale i taky, že budeme umět ukázat na tu stopu, kterou jsme učinili v Vlesnickém kraji v posledních 10 letech. Takže občany spíš přesvědčí, že to je pro ně ta stabilita, nežli nějaké rádoby světlé zítřky, které vždycky přednáší ti, kteří vklouznou do prostoru a vyvolají planou naději a po volbách potom už je to spíše bez naději a tak, jak se říká, skutek utek, tak to je pro mě charakteristika těch lidí, kteří společně se mnou potáhnou tu káru kandidátů pro příští krajské volby. Tak ideální lídr krajské kandidátky by měl mít praxi, zkušenosti, znalosti, vědomosti a určitě by měl předvést a umět strhnout občany. Samozřejmě, že také by měl mít morální hodnoty, které jsou důležité pro vládnutí, pro prezentování. Tak člověk by to měl být především empatický, ví, co lidé tady ve Zlínském kraji chtějí a ví, co také chce jeho politická strana. Takže dynamický, empatický vůči lidem, sociálně citlivý a ví, kam tu Odesku dovést. Já si myslím, že ta otázka není vůbec složitá. Je to člověk, který musí mít charisma, který musí mít vizi, který musí vědět, kam ty, které vede, má dovést. To je jednoduché. Tak, lid by měl mít jasnou ideologii, jasnou vizi, kam by měla strana vést společnost, měl by být rozhodný a měl by mít jednoznačně formulovat své myšlenky. Takže ideální lídr musí mít především vizi a musí mít drive. A musí umět přesvědčit lidi kolem sebe, aby za ním šli. Tak ideálního lídra si představuju jako čestného, spravedlivého, tvrdého, možná trošku s ostřejšími lokty než ostatní, aby dominoval, aby za ním byly myšlenky a ideje, které je schopné přenést na své kolegy, na své členy a přesvědčit o svých myšlenkách i ostatní. Jak se zdá, o lídrovi ODS ve Zlínském kraji mají všichni tak nějak jasno. A přesto všechno, že v této soutěži může uspět pouze jeden, ten nejlepší. Celé setkání se neslo v přátelském duchu. Konečně vidíte sami. Takže prosím vás, pojďme do sálu. Přátelé, dopít. A dopoužit. Někteří měli důvod být hodně nervózní. Jiní zase hodně přemýšlet. Ale všichni společně si kladli stejnou otázku. Kdo bude dnes lídrem ODS pro Zlínský kraj? Dovolte, abych vás přivítal všechny delegáty, všechny hosty a v tom úvodu vám některé věci objasnil, tak jsme je připravili. Ale ať už vyhraje kdokoliv, volební témata ODS pro letošní rok jsou jasná. Dopravní infrastruktura.
zmírnění dopadů hospodářské krize, podpora podniků při vytváření pracovních míst, rozvoj zdravotnické i sociální infrastruktury, podpora kultury a průmyslu cestovního ruchu, ale i starost o financování mládežnického sportu. S tím se bude muset potýkat nové vedení kraje, ať už bude jeho složení jakékoliv, řekl Libor Lukáš. A teď už přichází čas pro úsměvy, uvolnění a hlavně gratulace. Tak, rozloučení a teď už všichni pozvolna mizí domů. Ale pozor, tady vidím ještě jednu zbloudilou duši. Tak honem s mikrofonem a kamerou. Jak podle vás dopadla dnešní volba lídra ODS? Musím říct, že to dopadlo dobře. Myslím si, že strana naše a hlavně kandidátka projevila určitou soudržnost, je velice otevřeně postavená, to znamená, je tam obrovské množství známých lidí, především představitelů obcí, to znamená starostové, místostarostové, radní. Tvoří nám to více než 50% všech navržených kandidátů, to znamená, jsou to vesměs naši známé tváře. A zároveň máme velký podíl žen. Je to více než 25% a já si myslím, že současná politika potřebuje tento projekt velice intenzivně, jednak z důvodu zjemnění a jednak z důvodu i osobních. A troufnu si tvrdit, že i první část kandidátky byla obsazena podle mého lidmi, kteří již mají něco za sebou a můžou něco nabídnout. A zároveň zhruba půlkou lidí, kteří jsou zcela noví a můžou naopak obohatit naši kandidátku s určitým novém nebo něčím speciálním, co tady ještě nebylo. Pokud bych použil sportovní terminologii, řekl bych, je čas zjistit, kdo stojí na bedně. Volební jedničkou se stal Libor Lukáš. Na druhém místě je to Josef Slovák, krajský radní pro školství. Třetí místo obsadila starostka Kroměříže Daniela Hebnarová.